Babička má největší sbírku kostýmů na světě. Urania uvádí... To by šlo. Kouzelníků v plášť. Co se to s tebou děje? Víte, co dělat? Naše poslední šance! Můžu? Můžeš. Vyletěli netopíři a byla tam spousta křiku. A všechno bylo velmi chaotické. Pan Semprini? On je kočka? Sledujte na dětském YouTubeovém kanálu Dingy.cz. Bořek stavitel. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Péďa a Julča, Rolík a Max, Lůďa a Týna, přivítá nás. Pak Bořek rozdá práci všem, tak začíná jejich radostný den. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Micka, ptáček Václav i Hugo je rád, že si můžou spolu celý den hrát. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Lůďa a obrovská mrkev. Dnes budu potřebovat tebe, Julčo, a Maxe. Co máme za práci? Pojedeme postavit prodejní stánek pro pana Okurku. Není to pro ten jeho samozběr? Samozběr čeho? Brkve, kapusty, no prostě veškeré zeleniny. Lidé přijedou ke stánku pana Okurky a pak si budou moct zajet na jeho pole a natrhat si domů čerstvou zeleninu. Teda, to je parádní. To ne. Je to moc dobrý nápad, Lůďo. Je to, tamhle to. Teda, tak tomu říkám pořádně velká mrkev. To není opravdická mrkev, Rolande. To je jen model. Pan Okurka ji chce dát na svůj prodejní stánek. Je, to je prýma, jako reklamu, že ano. Přesně tak, Rolíku. Jste připraveni? Ano, jsme. Že mám pravdu? Jasně! Dokážem to postavit? Jasně, dokážem! Snad... To je ono, Maxi. Základy už budeme mít vykopané. Haló? Emo! Ahoj, ano. Jen se ještě zeptám Bořka. Bořku? Volá Emma. Je dneska ve městě a chce se mnou zajít na oběd. Obejdete se chvíli beze mě? Jasně, že obejdeme. Mám pravdu, týme? Pravdu, zdravuj ode mě, Emo. Ah, díky. Ten oběd platí. Uvidíme se tam, Emo. Nazdár, Vespolek. Ahoj, Hugo. Je mi líto, ale nemáme na zábavu ani na hraní vůbec čas. Já taky ne. Nesu důležitý dopis pro pana Lopatku. Byl totiž omylem doručen panu Okurkovi, tak ho teď musím odnést do muzea. Řekl bych, že starý kousek vynechal, Maxi. S Bohem. O ne, je zavřeno. Už vím, obejdu to zadem. A šupito presto. Abrakadabra. Děkuji, děkuji, ano, děkuji vám. A nyní přichází další kouzlo. Udělám... Pane Lopatko, halo. Hugo, já, ahoj. Pane Lopatko, co tu děláte? Cože? Já ano, já jen jsem si zkoušel pár kouzelnických triků. Synovec bude mít v sobotu narozeninovou oslavu a já mu slíbil, že tam předvedu pár kouzel. Tohle bylo omylem doručeno panu Okurkovi na statek. Patří to vám? Ano, ano, dobrá. Jsem pozvaný na radnici na šálek ranní kávy. Mám tam být za 20 minut. Musím běžet. Jú, to je tedy něco. Jsem Hugo, velký kouzelník. Panu Lopatkovi nebude vadit, když si to na chvíli půjčím. O, je, ten klobouk je těžký. Týno, neměla bys ušít na schůzku s Emo? Ano, díky, Bořku. Obejdeš se tu beze mě? Samozřejmě.
Zednická práce už je hotová. Připravena, Týno? Připravena, Maxi. Jo, Maxi, mohl by se zvrátit zpátky s Luďou, budu ho pak potřebovat. Jasně, Božku. A co chce Bořek, abych zvednul? Myslím, že pár trámů a nějaké okenní tabulky. Nebude to těžké. Připravte se na překvápko. Co? Kdo? Jsem Hugo, velký kouzelník. Hugo? Aha, tak proto byl ten klobouk tak strašně těžký. Jejda. Co? Co pak je? To musí být králík pana Lopatky. Pomoc! Nevěděl jsem, že má králíka. A já zase nevěděl, že je kouzelník. Přitom je. A já si od něj půjčil jeho věci. A no, musíme toho králíka najít honem. Běžel tamhle tudy. Tak, tohle máme hotové. Co pak Luďu asi zdrželo? Budu si muset ten materiál donést sám. Neboj se, Božku, já ti s tím pomůžu. Díky, Béďo. Ahoj, Béďo, vraťte se brzy. Králíčku, kamaráde, kde pak jsi? Ahoj, Julčo, neviděla jsi tu někde bílého králíčka? Ne. To není k smíchu. Já se taky nesměju tobě, Hugo. Něco divného mě polechtalo. Králíčku, kamaráde, no tak králíčku, kde pak jsi? Vrať se, prosím. Hugo hledá králíčka pana Lopatky. Au, kdo sem dal tohle? Mrkev? Králíci zbožňují mrkve. Hugo dostal nápad. Luďo? Tak, připraven, Luďo? Jakmile tohle ten králíček uvidí, vrátí se. Pomoc! Luďo, najdi toho králíka. Králíka? Ale pomoc! Tady je nějaký králík. Jenomže to není on. Hledej dál, Luďo. Tady je další. Pomoc! Zajíci, zajíci, kamarádi. Vy nechoďte, chci králíčka. Pomoc! Já se králíku bojím. Ale pomoc! No teda, tak tohle se nevidí každý den. Létající obří mrkev, to je něco. Co jsi to udělal s mým salátem? Pomoc! Co je to? To volá Luďa. Pomoc! Odejdi z mého krámku! Promiňte, pane Makarony. Mám tě, králíčku. Co se tu děje? No, to je dlouhý příběh, Bosku. Pro pána, co to, pro boha, já... Hugo, není tohle můj plášť? Já se omlouvám, pane Lopatko, já si půjčil vaše kouzelnické náčiní a... Ztratil jsem vašeho králíčka. A moji drahou Cilku? Tedy Hugo? Odneste si už konečně někdo z mého krámku ty zajíce! Myslím, že je jediný způsob, jak se těch zajíců zbavit. Dát jim, co chtějí, pane Makarony. Cože? Svůj krámek jim nikdy nedám! Ne, myslel jsem... Tak, a Hugo je může zavést pomocí salátu zpátky na pole. Hugo, vždy k službám, Bosko. Počkej chvíli. Co jsi udělal s mým kouzelnickým náčiním? Omlouvám se, pane Lopatko. Nechal jsem ho na poli pana Okurky, tedy myslím. Ale Hugo... Teď nemám čas, pane Lopatko. Musím odtud odvést tyhle zajíce, víte? Tak jdeme, kamarádi. To je ono, Luďo. Trochu doleva, trochu doprava. Tak. Výborně, Božku. Odvedli jste skvělou práci. Ano, a já našel kouzelnické náčiní. Ale ubohá Cilka, kam se asi podělá? Tohle není k smíchu, Julčo. Promiň, Božku, ale celý den mě pořád něco lechtá. Tady v míchačce. A hele, co pak to tu máme? Cilko, tak ty jsi byla celou dobu tady. Ne,
nechte mě být. Nechcete už radši zmizet ve svých norách? No tak, jděte domů, prosím vás. Povídám zajíci, jděte pryč. Na pořadu spolupracovali Barbora Margitová, David Prachař, Eva Hrušková, Libor Terš, Tomáš Racek, Marcela Kyselová, Petr Gelnar, Otmar Brancuský, Luděk Polivka a Iva Valentová. Vyrobilo Centrum tvorby pro děti a mládež Česká televize 2004.